No tak jedeme Manofar proti Martinovi Kuliokovi a proti Falangistovi. Anda. Argo, ten shift ten je dobrý nějaký. Oh. Já už nemám lehký granát, shit. To mě ovšem mrzí. Je kurva zdrápaná. Kam jedeš? To je dřevorubec.
Hele, jak je ten kůl jako drzej. Ještě se vezmeme takhle pěchotku. Teda musím říct, že přemýšlím docela o odstřelovačovi. To. Ale ten zasran, ten je dobře umístěný. Že takhle. Ah. Ty vole, tady to lítá dobře. Jo, tady je. Pomagíte, no. Tomu věř. Slušuju, komandír. Slušuju, komandír. Za co tady budeme pálit navzájem, no to je skvělý. Jo. Jí ty kluku jeden vošklivá.
Weiss. Ale škoda, že se netrefil. Jo, nice. To se povedlo. Když se daří, tak se daří. To je nějaké omyl, ne? Tohle z toho, že po mě furt střílí. Ty pryč nebo mrtvá? No tak, je to teda řežba jako prase. Velmi pěkné. Auí. Hele, shifty. Jestli oni mě tady odkráglujou, ty osle. Tak to tě nebudu mít rád, to ti říkám na rovinu, frajere. Ten můj parťák je blbej. Ah.
je moc ostřelovač, už je taky prtev. Jsou radosti. A tak to se mu povedlo, vy. To sta sedla. To zase jako, jo. Výborně shift, výborně, skvělá rána. No, panečku, to je správná bitka, tohle z toho do prdele. Se to seká. Oh. Baráky, všechno to zbouráme, chlapci. Správně, správně, správně. Je, stromečky kácíme, kurva. Co žere? Tak to bylo mrzuté, jak se říká. Posral hajzle. Так, командир.
Exum. Au. Všetkých vás ostřelám. Všetkých do jedného. Tak ještě zkusíme. Shifty, kurva shift, do prdele, to je no.
Ježiš, on mě teďko volá. No nic. Už. Já už dneska dovolenkuju si. No, já mám celý příští týden dovču. No, jestli se mám, to nevím, ale tak jako... No. To, ale člověče, dobrá hra, co? Dobrá hra, člověče, opravdu pěkná, moc se mi to líbilo. Dneska Hepik teď mě psal, že maká. Ale že včera hráli toho Asalta. Já to neumím, ten Asalt. To je neštěstí. Hele, Martine, vypni to. No tak vy už nemáte body, ne? Vy taky ne. No já tady mám ještě spoustu pěchoty, jo, takže jako...